Zabijesz psa? Nie! Nice! Čau lidi, tady Porty, já jsem další výraz GTA 5 a tentokrát tady se mnou Ogi a Twiler. Mario, dobrý. Dneska tady máme, co tady máme, Twilere? Výhru z racy. Dneska tady máme racy a pokud tady toho videa bude, dejme tomu 5000 lajků, tak budu racy točit častěji, protože racy s autama nějakou dobu nebyly, pokud tuším. Ty zase zapoteno, ne? Split stream. A však to je dobrý, ale máš šanci jo? Být z posledního místa první, pro tebe se to hodí. Ano. To je pre Ogi je to jeba. Dobre, zabij sa. Ty kokos, to je jako... To bylo pekné. No to nebylo pekné. Kansaj, Ježiši. Já jsem vybočila jinče. Jo, to bylo pekné. Bože můj. Ty jsi tam sejbul Ogi? Nie. Nie, já jsem zavytučila špatně. El Karmo, teraz jsme tu mali od Portyho hodinu kubánštiny. El Karmo, kome mír, to nemůžu říkat sakra, on mi to YouTube klejmne určitě, protože vole, oni... A jaký máš českou onu, populáciu? No, tak určitě. Jako oni jsou takový, když ve videu řekneš to slovo na S nebo na F, anglicky. Dobre, pekne, Ogi vyhrá. To je škola YouTube, tady pro diváky. Jinak schválně, ľudia, zistíte mi, jako se poje po kubánsky, Twiler. Kubánsky? No, lidi, pokud to nevíte... Nie, ticho, nie, ne, ale počkej, ne, ale pokud to nevíte, tak jakoby... můj táta je z Kuby, moje máma je z Čech. Já jsem takový Čecho-Kubánec, Kubáno-Čech. A ty jsi imigrant dověšany. Imigrant. Nepracuju, podnikám. Imigranto. Ale on se jinak volá, ne? Albánec či jak? Albánec. Chvále bych to... Albánec, fit, Kubánec. Nicméně my tady jedeme tady ten race. Co mi to tlačíš zadok jakože? Veď a boostím. Vat? Počkej, mě to jinak znělo dobré bobo. Proč mi to tlačíš zadok? No co chtěl říct? Obchytkává. Že co je to tlačíš vzadu a najednou se mi to laglo, že what the fuck? No má i mozek mi lagnul, stejně jak mi lagla hra, mi lagl mozek. Pekně, jsi dostal výpětě, výbojové. Hele, to je nějaký blbý, já jsem vepředu a vy jste moc vzadu. Jo. Ježiši ne, karma. To si nemal povedať. Ticho. Nice. Už ti šlapím na pety. Ježišmarja. Už mi šlapeš na křídlo? Ježiš, toto čo bylo za ne? Víte, otrhni mu ruky, aby nelietal. Jo, to někdo psal do komentů, takovýhle koment. Těm asi musel křídla. Já ho držím bože. Krásně za tebou. Svrbí má my chest. My chest? Hej. Jedeš bench pressy? Máš tam vyrážku? Kamo, já jsem ještě čítal. Povídej. Že týpek někde napísal pod voláké cvičace video, že bench press je najméně záťažový cvik. Lebo že dvíháš bench iba rukami. A já. Pekne. a já vravím, že to je datel, věš. Dobrý, ticho, nebudeme se domluvit o cvičení. Tady lidi od toho mají daleko, podle mě pro moji diváky. Lidi, napište do komentářů. Ale prosím tě. Napište do komentářů, lidi, ako asi. Vás podceňuji? Ticho. Hele lidi, tady vpravo nahoře máte anketu. A tady vpravo nahoře máte anketu a jestli cvičíte, tak tam začkrtněte, že Aňo cvičím a pokud nějak tam dejte, že ne, prosím. A pokud hej, tak dajte hej, a pokud ne, tak dajte hej, lebo vy dáte hej, aj keď nie. Já si taky myslím, ale zkusím to rád popravdě, ať vím. No, to by tam pro tu anketu musel, ale dát. Hele, oni jsou fakt, že mi to lidi napište do komentářů, klidně se rozepište, ale já vím, že lidi jsou nějaký, kterým se fakt vyloženě pohyb hnusí a berou to jako prostě fakt jako že nezdravou věc pro tělo. Tak ty? Ne, ale fakt. Tebe se hnusí pohyb. Mně se nehnusí pohyb, ty jsi furt nehybu. Doma? Že jo, ano, já jsem, Twiler byl u mě na návštěvě a já chodím cvičit i běhat a Twiler u mě doma každý den dokonce a Twiler u mě doma prej. Já na něj, já pre na něj, hele já jdu do fitka, on že nie, já zůstanem tu a já že pojď se mnou, já tě tady nechám, ale prečo, je fitko, já nechci tam jít s tebou. Nie, já vám to vysvětlím, lebo on že ide 30 minut běhat do fitka a on že pod so mnou a tam si sadneš na gauč. A vravím, aký je rozdiel medzi tým, že budem sedieť tu a budem sedieť tam na gauči? Ale nenechám ti sedieť u mne doma. No proste, on je retardovaný. Sorry, ja nemám v tebe takovú dôveru. Aha. Nejsi moje máma. Ani Denča. A on taký vieš, že však prídi pohode Wi-Fi, tam je, prídem tam Wi-Fi, nikde. To som ti kecal, no že tohle Wi-Fi rá by si šiel, sakra. Sedím tam 30 minút a vôbec len bolo. Ok, je první, co sa stalo, halo? Ona trénovala. Samozrejme. Ty si tlačil dozadu a to, učil si? Hej, vždy keď ja som točím, tak vždy proste nejaký dvojmysel poviete, to je jak na schvál. Ja to neříkám, to ty si říkala. Vypni si pevnú linku. Vypni si pevnú linku, jak asi byste měl problém s telefonem před tady tím videem? Nerozprávaj, to je tajné, to je privátne. OK, jasne, on má vlastne FBI, vedieť. Mu odposlucháva telefon. Nemôže vedieť, že jeho číslo je 090403, a teraz všetci budú vieš všetky kombinácie z 090 4, kombinatorika. A pravda nie je.
Alebo je? Není. Já vím, jaký má číslo, ale ti. Dej mi jeho číslo, prosím. Daj mi číslo party, jinak dneska jsem potkal takový týpky v Ostravě, když jsem byl doprovázet Denču, takže zdravím. Devího mrtvého? Ne. nějaký čtyři kluky, tři tam ke mně přiběhli, ten čtvrtý tam stál na druhé straně, že oh, to je party, ne, on mě kousne. Nechcel fotku, škaredý chlapec. Jakože já? Aha. Ti dám. Že slabko s tým ja fotku robí, nebudem, keby tam bol Twiler aj 10 sérií po fotkách dám. Všichni, že celý toč video s Asim, ne, prej, kde natočíš zase video s Asimisterem? A já jenom, dneska jsem vydal video s Asimisterem. ale bol sranda, vieš čo? To čo? Oh, co se mi stalo? Já jsem tě chtěl napálit a mě to úplně vymrštilo pryč. Oh, ty si máš takto zase napálit. A vidíš, a ona tu hledá dvojzmysl a na nás hovorí. Čože? Ty chceš ona ohnout, vypálit. Vypálit? Vypálit jak lidice? Prešprajcovat. Počkej, Porty, ale běž. Ježiš, spoiler. Nepracuju, cuju. Vyhrávám. Vy jste také svině, ty kokos. Díky. My? Já jsem konka, nejsem svině. A teraz budem posledná jako Lili. Tak jsem to viděl. Zasa, každodenná rutina, haló. Každodenná rutina. Ale nebudem DNF, bacha na to. Zrůcanina. Jsem ti boostnul. Dobrý. Zrůcanina, rutina. Prosím, nevím. Se krásně ještě vybúrajte před cílom, aby jsem byla prvá. Mně záleží na tom, aspoň nebejt poslední. Ale ne, já přijdu do Twilera. Já už chci mať cíl před sebou. Ne, asi. A ty bude tady už, nebo to jsou tři kola, dvě kola. Ne, dvě kola jsou. Stopka, stoj tam, primálka. Tak dobře, stoj. 60, zpomal. Prosím. Tam už je cíl, jo? Tady by se tam vysekal někde. Nie, nehovor. Srobí tě srandu. Nehovor na hlas. Prosím. Dělej. No to vyhraješ. Já jsem byla prvá polovička. Nepracuju, vyhrávám. Ako to jste nás zklamali úplně teraz. Jsem druhý aspoň? No ty jsi zklamala sama sebe. Posledného města boj. Ale držela se s nás odmít. Tady to bylo vyrovnaný, z začátku jsem měl dobře já, ale to je jedno úplně. Klame? Nie je podstatný začátek, ale konec, výsledok. Není podstatný, jestli jsi vyhrál, ale že se zúčastnil. Ty čo si povedal? Podstatné je vždycky vyhrať. Ale až bude prohranej, tak řekne. Ne? Potom poviem, nie je pravda. Máme tu ďalší race. Tentokrát iná mapa. A tentokrát dúfam, že znova vyhrám. Ale nechcem to hovoriť na začiatku, lebo furt sa tak pokazí. A je tu so mnou Porty a Ogi. Ano, opravdu? Ja myslím, že tady šláha moje Asimister a Selassie. Počkaj, to nie je moje video. Dobrklad. Ogi, ne? Tam máš karma. To ti nemohla spraviť. Však ja som mi nechal, vejte to vonka. Vieš, preč? Dobre. Nerob. Dobre. Nero nebo nerob? Nerob. Internet? To jak letí? Zase Minecraftiny? Robot. Zase Minecraft. Čo mám robiť? A už vidíš to, čo je? Frajera na videa rob. Co? Pokazil som. Ano. To vidíš, lebo si mu zle urobila a teraz my máme zle. Počkej, ja nejsem poslední, nice. Pekne, lebo viete, kde je posledný? Twiler? Ogi? Vôbec, ja som prvá. Prestaň klamať do telky, dobre? Do videa. Nie klamať do telky, hovorím iba trú slova. Tady ten let's play bude na televízii, očko, kapa. Mama. Ja som sa povedal, mama, som v internete. Pardon, ospravedlňujem sa. Krásný. Hele, v každém mým videu si někdo krkne. Ve včerejším videu to byl Martins. A ještě to seš ty. Ale to také napětí přišlo na mě. No na něj taky přišlo napětí. Porty, čo keby sa, že já nevím, vybúráš, ukáž, počkej. No ukáž to sem, když tam vybúráš. Jak by tam zabrzdila, protože si myslela, že ji chci trefit. Tak radši zabrzdí, než aby som sa mala reštartovať. Čo tu fireworky, jak z Minecraftu? No to je pravda. To je taktikos. Čo tu one, jak z Minecraftu fireworks? Jaký to? Minecraft? Nerozprávaj. Ticho tam. Ticho o Minecraftu, proč to mi to klejmnou? Neříkejte ve videu Minecraft, když nehrajete Minecraft. Nehovor family friendly, ký nenadáváš? A proč si na Minecraftovým koni, když nehraješ Minecraft? Prečo máš Minecraftovú postavičku na profilovke, keď hráš Minecraft? Keď hráš Roblox? Proč máš na profilovce svoji hlavu, když máš hlavu? A Porty, a keď natočíš Roblox? Porty ti hlava? Ne, okay. Nie. Sakra. Ogi, rozbor. A teďko mě úplně napálí, Ogi, já to vidím. Napálí? Vypálí? Ne, Ogi. Kdyby, že jsem ne, v tom Ogi, skill, ale halo, tak bych jsem tady urobila, ale hladám tomu, že v tom nie jsem vůbec skill. Udělej to. Tak to radši riskovat nebudem. Dobrý, ne, díky za boost. Díky. Pohodě, nemá za čo.
Okay. Ale tak to na sere, keď chceš urobiť zle, ešte mu pomôžeš, ako ja vtedy. Naboral som do teba, som ťa ešte, vieš, boostol. No, horšie, keď mu chceš urobiť zle a tu je cieľ? Jo, tam byl hned cieľ. To bolo iba jedno kolo. Čo? Jedno kolo. No, my sme s Oki dojeli, ne? Co pekne, to keď vidím, tak dávno už vyblokujem. Poviem. Pekne. Tak poviem, nie je dôležité vyhrať, sa zúčastním treba. A zrazu. Ja zrazu som v živote nehovoril inak. Ne. Nechaj, nech si slopnem. Utop se. Nie je dôležité vyhrať, je dôležité byť první. Dobre. Máme tu ďalší rej, som tu opäť nečakanie s Porty a s Twilerom. Čo lidi, tam je Porty? Proč to uvádíme ako video, roví? Dobre, že to začal Twiler, tak... Twiler to dokazil. Twiler nám tady dokazil. Twiler. Dobre, libujem, akože som vyhral. Kontumačne. To čo tu... To čo bol za bait? Tak to bol slušný toto. Alebo on bol prvý, vieš, on videl, ale my nie. My sme mali obmedzené. Ja som si toho ale také všimnul, akože na poslední chvíli. Ja som išla úplne za vami, že budem prenasledovať. To kam zase? Ty boosty, to sú šipky, aký kdyby, to nejsou boosty. Aj Ogi tam namúrala. To je úplne odveci. Blbosti tu robí. Tak lebo ja som išla... Preč? Tam. A on nenarazí, vieš? Lebo máš šťastie v týchto hrách. Áno, áno. Nešťastie v láske, šťastie v hrách. A všichni, jo, Porty, mu to jde! Jo, a udiaľ jednu chybu. Porty, ty si šňup, nehraj hry! No, ty si úplne slabý, si radšej vloger. Radšej to vypni. Ty si mal byť radšej beauty vloger. A potom, fuj, ty si škarej, radšej toč hry. Vráca si k tým hrám radšej. A ty baže, dobre. A hry s web kamerou, no to je kombo. To si zajebal, teda do pekla. Tak ale čo skoro budú hryzet kamerou? Ticho, co sem měla říkat? Teraz to prezradil, ty si normálny, dá sa zrobiť, že čo, o čom hovorím? Hej, to mal byť bait. Veď ale ty si mi hovoril, ne, že končíš na tú Porty. Cože? Pekne. Co? Konečne. Co? Ty bude končíš? A jak sa hrá, že nevie. Co? Nech to toho! Ale nie, on mi to fakt hovoril, že končí s YouTube, že ľudia na jeho kašľu. Že mu nikde sleduje videa. To si spadl konvertaci se sebou? Asi nie, ja si tam s tebou nepíšem, iba s tebou poslednú dobu. A tam ten chat a tam s tebou, prečo neodepisuješ, haló? Čo, Denča? Co? A ja som počula Denča. Čo je moja Denča? Co? Pekne. A ja som počula Denča. Nie, ďakujem. Tak som chcel žiť s tebou. Radšej knihu. Ja na ní myslím furt, tady je důkaz, pokud som to řekl. Že už sa chce rozvádzať, už na ňu myslím furt. Teď jdeme. Jak jej to poviem, že koniec? A nie, lebo to zobere vážne. Teda dúfam. A potom povedal, mažem túto náhrávku, čo si rozprával. A v tretom rejsi nebudem, že Twilight Arms opustil. Vieš, aby pípaný budem všade. Ale zacenzurovaný. Hej no, alebo je iba smutný, prečo? Zmiením ti hlas na Goga. Bam, čaže tu je Gogo. Bam, čaže tu je Gogo. Wow. Máme tu ďalší kolečko. Bam, čaže tu je wow, wow, wow. Wow, wow, man TV. Že Twilight uve... Zase som sa nabejtil. Jo? A že Twilight uve to... Píp, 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 píp. Píp, píp, píp. Jo, to je slalom tady, to je prudká zatáčka jednoho. Máme tady další píp. Do píp. To je ale píp. Hej. Keď už chceš nadávať, tak aspoň to necenzuruj. Nech to on cenzuruje. Vykrútilo ma ako centrifúgu. Ako fidget spinner. Nedá sa tu strieľať. Ne. No už si po mne strieľať celé kus. Nie. Ne. Ja som chcel vedieť, že ako ťa stočí, keď ti strelím gumičku. Keď ti pretrhnem gumu. Jojo. Na automobile, na automobile, hej. Aha. Neviem, čo ty chceš trhať. Ty. Ja som dal pauzu. Ty si netrhneš? Bolo zatres? Presne tak. Porty, ty sa nechceš trošku vybúrať? No, neplánujú to zatím. Čo robím? Škoda. Ja som dal pauzu a teraz som si prepol videnie a nabúral. No, druhá! Ja som čakal, že druhý je Twiler. Nie som. No, čakal si špatne. Ja som nečekal nic, ticho. Ja, čo sa mi deje s tou hrou? No. Yes! Ok, ja nešaj na mne. Mačkáš mi rejs? Ježišmaria. Ticho? Poď. Je to veci ticho. Tu riešite stále? Twiler řeší? No, řeší. Ty reaguješ, to myslíte? Ja točím. Ach, čo ti chlapci. Co? Áno. Neviem, kto tu chcel trhať?
Co? Ako sa hrá, že nevie, vie? Hej, bože. A tam podvedomí, keby má zapnutú webku, tak tam umiera od smiechu, jak žena na Vianoce. Ty? Aha, to ani nevedel, o čom. Prečo je točíš s webkou? Sú škaredy? Dobre, to nie je vysvetlenie. To si urobil. Co sa to tady udiali? Čo ste si udelali? Ako sa tady otočili? A ja si chcem udelať. Ticho, sám urobíš, tak? Neviem, ja sa... Jedeme? Sám si rob. Sám si delej. Daj si solo. Opcím. A je Twilight, máš ešte šanci, pretože to je to není poslední kolečko. Nemám šancu u každého. Len potom sme kamaráti. Ježiš, nerob. Prečo? Poď. Ja držím analog a nefunguje. Tak ho pusť. Počkaj, to sú tri kola tady? Áno. 16. Ok, ale ja udiam tú sviniárnu, môžu? Zabiješ sa? Nie, ale ty si... Nice. Nervičky? Som Hello, úplne, Ogi. Vyhodil som ju úplne preč z mapy. Ogi, nerob. A teraz ona to mne zrobí. Ja už som čakala, že iba dve kola, že joj, budem druhá. Ja som ju tiež stočil. No to, že to točíte úplne. Krútime si ťa medzi seba, jak Beyblade. Jak sa to Ty čo sa tu točíš medzi nami? jak Crash Bandicoot. Neposlušnič. Jak Beyblade. Ta tu vykrúca. Jak fidget spinner. Hej, chcel si, že je seriál o Beybladech a teďkonče by byl seriál o fidget spinnerech, úplně stejnej prostě. Pol o Beybladech? Ne, o fidget spinnerech. Minecraftu král? Beybladeu král. Kopu dál, cvrček, 55. Točím dál. Točím dál, svůj spinner držím v rukou. To čo tu je za buračku? Ne, a teďkon se to úplně pokazil a teďkon je to úplně, jak se jmenuje? Rip, pěkně. To čo? Nerum! Bůstnul jsem tě, tyko. Přistaň! To mám zátere, ty jsi úplný retard. Za každou cenu první. Důležitý se až zúčastní. Drahu. A potom vyhraje a že ne? Já jsem to tak věděl. Retardovaný. Teď se jmeš teďkon tady. Budem ťa sejmávať. Jako vybúrajte sa ešte, lebo ja som sa tiež vybúrala jen tam. Dobre. Dobrý. Prosím! Idem ťa pomačkať. A tam ošahávate zasa. Mačkám, rýchlo! Nechaj ma to tu vyhrať. Ale ty si ešte daleko. Nerozprávaj. Ja to chcem vyhrať. Nie. Ty to vyhraj Ogi a my jenom. A my iba, že prstaň. A že Ogi, stoj! Ja som vzadu. A tak sa si vybúrali s Ogi predtým. Áno, presne, úplne je tak rovnak. Ne, počkaj. Pekne. Ne, Twilere! Nepracujú. Ne, sa v nejaký uličky. Poď. Toto nie je parking simulator. Čumne, tady úplne bylo úplne lidi, že jo, to porty vyhraje, teďko sem poslední, Ogi je první a Twilere druhej. Tak aby sa prestriedali, ne, všetky kola. Hej, no. Všetky kola, všetky miesta. Yes! Oh my god, prvýkrát v histórii na tvom videu som prvá! Ne, ty už si byla jednou! Áno? Áno, myslím, že áno. Nepracujú! Si nepamätám. Jo, aj druhý je dobré. Aj tretí je dobrý, druhý je zúčastniť! Jo! Odmietam. Ogi, ty mi nemáš žiadne predslovy, ty si stále posledná teraz prvýkrát. Ale ticho, tam nás to musím užiť svoju minútku slávy. Už prešla, už koniec. Nicméně, pokud se vám tady to video líbilo, tak můžete dát like, v popise videa bude mít odkaz na tady dva šulíny, budete tam mít i odkaz na merch a na sociální sítě, můžete se podívat na předchozí videa, já se na vás budu těšit do dalšího videa a zatím čus. Nazdar! Zau tě! Dobré, dám mi peněz.